Posádku Petr Pavič a Kateřina Pavič, kteří závodí s vozem Peugeot 206 XS. Vůz Peugeot 206 XS. Protože o jedinou sekundu a dvě desetiny za Davidem Vodákem a Tomášem Zapletalem skončili Petr Pavič a Kateřina Pavič. Posádka, kterou nyní vítáme na cílové rampě, jsou 30. absolutně čtvrtí ve třídě RN10 a aspoň teda soudě podle těch časových údajů, tak si museli soutěž užít, protože tady se závodilo v této třídě opravdu o každou desetinku.